Není tma, bílá tma. Z básnické sbírky Vánice a ledovce. Ahoj přátelé, já vás zdravím u další části mé série na hru Život na horách a zde už se připravujeme na výšku lanovkou až nahoru na svah, kde možná si jdeme. My jsme s sebou vzali i naši kamarádku Kaori, která už se za námi blíží. Má úplně super boží vlasy. A doufám, že to bude snad hladké, tou lanovkou, já už se moc těším. Doufám, že to bude nějaká animace nebo se teleportují, to nejsem si zcela jistá, jak to proběhne. Aha, to škoda. No tak je to teleportovalo. No, to nevadí. Takže jsme na vrcholku hory. Tady jsou nějaké... Jo, tady člověk si může zanechat svoje náčiní. Jo, tady jsou různé značky. Tady je to možná asi, že je to nebezpečné, nebo možná strmější pro zkušenější lyžaře, nebo snowboardisty. Tady je to asi pro začátečníky, pokud se nepletu. Já se ještě podívám do lekcí. Zimní sporty. Zimníci se mohou užívat nejrůznější zimní sporty, jako je snowboarding, lyžování nebo sáňkování. Vhodné svahy najdete nahoře Komoreby. Nováci se mohou povozit na sjezdovkách pro začátečníky, přičemž k dispozici jsou i náročnější sjezdovky. Je poblíž vrcholku hory. Jo, pokud zimníci nemají vlastní lyže ani snowboard, vybavení se jim zapůjčí. Půjčená výbava není moc pohodlná a zimníky z ní brzy rozbolí nohy. Novou výbavu může zakoupit doma pomocí režimu stavby. Sjezdovky pro začátečníky jsou určeny pro semíky každého věku. Děti tedy mohou sáňkovat a dokonce s sebou mohou vzít i batolata. S tím, jak semíci trénují snowboarding a lyžování, zpřístupňují se jim také pokročilejší sjezdovky. Zlepšení v dané sportovní dovednosti jim umožní dělat zajímavější triky a zpřístupní jim pokročilejší výbavu. Jízda na pokročilejších sjezdovkách však také může vést k zraněním. Ze zranění se můžete rychleji zotavit v lázích onsen. Dobře, tak máme tady aspoň něco. Lyžovat na jednoduchá sjezdovka. Snowboardovat. Opakovaně. Střední intenzita. A ty asi budeš lyžovat. Opakovaně. Jednorázově. Střední intenzita. Tak půjdeme na to. Prý kamarádíš se semínkou Kichi Fujita. Tak jdeme na to, já jsem zvědavá. Už nám jede. Jo, no chudák. Jo, ona to dělá poprvé, tak se jí vůbec nedivím. Osvědomila dovednost snowboarding. Semínka Kichi má nového koníčka, snowboarding. Dokáže teď začátečnicky sjezdovku pro začátečníky nebo jednoduchou sjezdovku, a to s jakoukoliv intenzitou. Dalším rozvíjením této dovednosti si zpřístupní pokročilejší sjezdovky, náročnější triky a také nové vybavení. Tak s ní to vypadá takto. Dává si pozor. Nová dovednost lyžování, která jí umožňuje lyžovat na sjezdovka. Jo, tak to je stejné. Jo, ale nespadly, tak to jsem ráda. Fuj. Tak, jako zvládla to. Za odměnu si může tady dát ten čajík. A se trochu zahřeje. Doufám, že ji bude nějak chutnat. Tak máme nějaké sendviče. Kichi máme... Jo, zbližování díky společnému strávenému času. Tak to je dobrý, že se tak budují ten vztah. A jsem zároveň ráda, že něco takového tvůrci přidali, protože to vypadá trochu více přirozeněji při tom vytváření a budování vztahu. Takže kdyby člověk jako z toho žádné mínění neměl, tak by to bylo takové hodně umělé. Takže jsem ráda, že něco takového přibylo. Teď si tady koupíme nějaké simítka, což můžeme právě sbírat. Jsem zvědavá, jaké si vybereme. O, to je v takových kuličkách, takové kapsle. Otevřít. O, dostají se Yamačana. O, to je roztomilé. Jo, tak asi doma si pak založíme nějakou sbírku. Ty ještě běž na záchod, přece jenom v té zimě člověk má tendenci víc jít na záchod. A ty jsi to sjela znovu? Je, on spadl, chudák. Postavení do fronty. Doufám, že to otevřou. Není tady nějaký jako stanovený čas? Asi není. Mám tady další sochu. Tam je maskot. Tak za ním určitě půjdeme. Se podívám na něho. Předvedl horský tenis. Udělat si selfie s Yamačanem. To určitě. Jdeme za ním. Doufám, že nám neuteče. Dobrý den, pane Yamačane. Jak je nadšené. Můžeme se vyfotit? No, samozřejmě. Díky. Díky, usmívat. On je takové vtipné, že on má takový nekonečný úsměv, takže on se vždycky bude usmívat. Zkusíme ještě předvést horský tanec.
On má dva dvojce. Počkat, on ji ošahával. Kitty teď pomocí snowboardingu dokáže ještě lépe utožovat vztahy s ostatními. Požádejte ostatní simíky, aby se staly sněhopartiáky, nebo jich sněhopartáctví zrušte. V režimu vytvořit simíka jsou také dostupné nové kalhoty. Ještě zkuste zatančit si, to je takové energické. Jo, to je super. To je spíš jak havajský tanec než horský, ale dobře. Obloha, tak z té oblohy jsem tady fakt nadšená. Uděláme si ještě selfie tady. Vypnou náševy Yamačena. A tady jsou nějaké další sezovky. Jo, to jsou sezovka pro začátečníky. Jo, tak to zkusíme tady sjet. Jít sáňkovat, lyžovat. Lyžovat opakovaně. Ty už si, jo, ty si dej určitě ten čaj. Já ti ho tady přibalím od Jamie. Ten svůj si už vypila už dávno. Tak vypijeme. A ty si klidně můžeš také koupit nějaké to simítko. Ono je to celkem drahé. Ale tak aspoň, když jsme tady za odměnu. Au, vy pořád padáte, pane. Tak ono už vylezlo sem, nahoru. Už asi za chvíli půjdeme. Ono už přece jenom... Jo, ne, pod nulou. Wow. Dobrý, dobrý. A usála to. Tak já jsem na ní pyšná. Ještě tady co chvíli trénuji. Ty si to tady už kupuješ. Že s tebou půjdem také na záchod. Hezky si to ještě otevřeme. Otevřeme kapsly. O, princeznu z Doběnu. Tak tu nemáme. Tak doufám, že budeme mít takové štěstí i příště, až si budeme kupovat. Já jim to vždycky budu kupovat za odměnu, když si jako budou sjíždět tu sjezdovku a povede se jim to. Tak budu mít aspoň takovou motivaci. Hohoho. A ona tu právě, asi ta sjezdovka je strmější, no. No toto není pro začátečníky. To jsem si mohla všimnout, že to tady dál pokračuje. Pak to tady, jo, tady jsou pak nějaké mosty. Tady se asi člověk může projít. Tady zmrzlá řeka. O, co tady je? Wow. Křičet a poslouchat ozvěnu, vyfotit se, nabídnout dar štěstí. Taková jeskyně, zajímavá. Tam se určitě půjdeme podívat i osobně. Udělat si selfie, vyfotit. Jo, takže tady je taky další túra. Jo, takže tady jsou všude nějaké túry. To zkusíme také. Ty tady vystoupáš. O, co se děje? Co dělám špatně? Velmi slabý výkon na snowboardu. Jak mohla být Siminka Kitty tak nešikovná? Její dnešní výkon na prkně byl přímo příšerný. Ještě ze začátku. Myslím si, že pak postupem času se to zlepší. Ty asi zajdi domů. Ty jsi unavený chudák, my za ním půjdeme taky. Ty ještě tady máš plnou energii, takže klidně si tady ještě sjíždí sezovku. A už je jistější. Doufám, že... Jo, ona už bude mít skoro na dvojce. Já ji nechám to dodělat. Ona jsou taky smutná, ale teď už je celkem v pohodě. Zkusíme to ještě jednou. O, ten postoj ještě takový... Au. Doufám, že nebude mít něco se zádama. To bychom nechtěli. Jo, teď jsem si ještě vzpomněla, že bych vám měla nazdílet z mé knihovny tyto simíky. Takže to určitě udělám. A připojíme se? Tak simíky byste měly mít už nazdílené. Já si je tady ještě uložím. Abyste to měli tady v první řadě. A my se vrátíme do hry. Tak, ještě poslední. Naposledy si ještě sjedeme tady tu sjezdovku. Hop, hop, hop. A, už do. Tak, to už pro dnešek stačilo. Myslím si, že si teď zasloužíš konečně jít domů. Kdo to je? No, nějaká paní. Tu jsem ještě neviděla. A my se uvidíme doma. Ono tady už hustě sněží, jak můžete vidět. Není tma, bílá tma. Z básnické sbírky Vánice a ledovce. Tak jsme doma. A já jsem se dívala právě na cenu digitálního náčrtníku, který vlastně bude potřebovat k práci. A ten stojí 750 simoleonů. Už na to nemáme. Ale mě napadlo s tím, že všichni teďka chodí do práce, tak by bylo fajn, kdyby Kitty pletla a prodávala ty její výtvory na plopsy. Abychom si také trochu přivydělávali, že bude to i super. Co dělám špatně? No, nesmutně, prosím tě. Klidně pleť. Ještě pokračovat v pleteném projektu. Doufám, že ti to nějak zlepší náladu. Ty se díváš na notebook.
Nemáš tady, jo, ty ještě si připrav nějaké práce, ať pracuješ, pak si tady dáš ještě jídlo. No, to se stalo, ona to tady pokládá. Uklidníme, ty se klidně převleč a budeme se dívat na aktuální stanice. Ty se díváš přitom, tak aspoň něco. A ty si tady ještě děláš práci. By se měl začít s nima socializovat, já ho trochu odtrhávám od nich, že oni většinou holky jsou mimo domov. Úroveň 2, tak to už jde celkem od ruky. Co tam bylo? Že tam přibylo... Ponožky se nosí, jo. Můžeme plést ponožky. Ty se mu budou také hodit. Ne, nechoď. Můžem zapálit, já doufám, že to nechytne, já se bojím. Já to radši zapalovat nebudu. Celkem bojím, že by to tady všude chytlo. Že by to dopadlo špatně. To dáme do ledničky. Taky. A já jim pak koupím poličku. No teďka se to moc nehodí, protože nemám moc peněz. Kdo to byl? Co se stalo? Je, super, tak tohle se necháme, tohle se mi velice líbí, takže přidáme do šatníku. Nazdárek, rádi bychom vás přivítali tady u nás. Chápání, to je hezký krček. Ne, fakt ne, já vás tady nechci. Škoda, že tady si to nemůžu vystavit, už tady není místo. Tak si tady postavíme na okraj. A přidáme tady i od Jamie, ať tady máme nějaké postavičky. Možná tu postavičku dám i sem. O, počkat, kam zmizela? Oh, ne, to mi neříkejte, že zmizela. Ne, dobrý, on je má... Jsem se tak lekla. Tohle mi fakt už nikdy nedělají. Tak tohle uklidíme si. Ty máš snowboard. Běž ještě tady na záchod, běž se tady vykoupat. Běž tady s holkama ještě chvíli trávit čas, než půjdeš spát. On už je přece jenom... půl druhé, ale proč ne? Když tady se dá ještě zbytky? Tak podle Davida tady máme první sníh. A doufám, že tady nebude nějaká vánice. To by bylo celkem hezké přivítání. Ale není z toho úplně nadšený. On chudák potřebuje tu socializaci, takže tomu nějak... Holky se už nedívají na telku, ale on potřebuje se vykoupat. On předušil svou koupel skrz ten sníh. Vidíte, že okna už jsou hodně zasněžená a máme sněhovou bouři, no, co jsem říkala. Takže už nám to začíná. Máme pod nulou a hezky se nám tady rozsněžilo. Naštěstí květiny nebo rostliny jsou schované tady pod střechou, tak to jsem ráda, že se schovaly nebo byly schovány architektem. A tady nám někdo rozstavil sněhuláka. Doufám, že to by nebyl jeden ze sousedů. A tak nevadí, i když je to na našem pozemku, tak ho můžeme dostavět. Já nevím, jestli to je úplně nejlepší nápad. Oni hlavně mají hrozně rozhozený... Oh no. To postavil Vlad? Ale on ještě k tomu zmrzne, takže dobrý. Pa, pa. Ne, já jsem právě chtěla navázat, to jsem nedokončila. Oni mají hrozně rozvyklaný jejich režim. Oni chodívají... Aha, tak to udělal on? Nebo co se to stalo? Aha, to je nějaká chyba. Že mají hrozně rozvyklaný spací režim. A chodívají spát hodně brzo ráno. Takže to bychom měli nějakým nastavit, nějak jinak. Já právě teďka, jak jsem v karanténě, tak taky chodívám hodně pozdě spát. Takže se to projevilo i na mých simících. Jaký majitel takový pes? Popsat nový nápad. Ty si nečti si, prosím tě, já vím, že potřebuje zábavu, ale budeme mluvit o mrazivých teplotách, chválit upíří životní styl. Tady jeden upír právě nám umrz. A budeme vtip o politice, probírat zájmy a možná někdo by se z nich mohl naučit jógu. A nějak se dá do klidu, protože teďka je to hodně... Hodně asi pro mě těžké. Ty vole, to je kouzelné. Já už se moc těším. Budou ve středu Vánoce, takže jsem zvědavá. Oh, tak to je super, ty pouliční lampy. A ten někdo už má světýlka, tak to bychom měli nějak napravit. Asi instalovat dekorace, ono to automaticky, jo, ono to je hezké. Je, oni jsou všichni pořád v zimním. Aha, ty si pořád čteš, nečti si. Ještě si tady chvíli povídej. Co je to za skrnou, to nedělej. Prosím, neurážej dámy, abychom tady udržovat vztahy, protože i když spolu bydlí a jsou teoreticky kamarádi, tak nejsou kamarádi, tak to bychom měli nějak spravit. Tady se nám vytváří nějaké závěje, takže to zkusíme pak nějak odhrnout.
Já jsem si uvědomila, že všem je zima, co jsem už pochopila, proč jsou v těch zimních bundách. Je mu zima kvůli teplotě vzduchu. Začíná být poněkud chladno, takže zapneme automatický termostat. To zase neuvědomila. Jo, a vidíme industriální zátěž životního prostředí, což není úplně ideální. Ale snažíme se. Pak to nějak vyřešíme ekologicky, takže uvidíme. Jo, běž prosím tě už spát. No už bude 17:30. A dobře. A ty jsi na levé straně, jo, takže asi půjdeš sem. Jelikož naši kamarádi právě ponocovali, tak vstali až ve 12. Sněhová bouře neustala a tady Jamie potřebuje na záchod. Půjde se také vykoupat. Zatím nikomu zima není, ona potřebuje taky na záchod. Akorát ty běž je vařit, oni jsou Vánoce. Akorát nemáme stromeček a na stromeček nemáme peníze, takže to bude na letos chudé Vánoce. Takže si vezmeme zbytky. Pak k obědu nebo k večeři, protože už jsme to nestihli, tak si dají nějakou pečení. Tu něco upečeme. Aspoň něco. Uděláme s takovou rodinnou sešlost v uvozovkách, i když spolu tráví veškerý čas každý den. Ale tento den bude sváteční, takže to vezmeme trochu v jiném duchu. Ty, Davide, pořád spíš. Já bych se chtěla mít jimi, protože oni spí do pozdního odpoledne a cítí se úplně v klidu. Nemá žádnou práci. Zatím to vypadá, že nemají práci. Ty asi to přeruš, ty se když tak vykoupeš k večeru. Vezmeme si zbytky. Ty potřebuješ už na záchod, takže rychle. Vystřídáte se v koupelně. Ty ještě dospáváš, takže nepotřebuješ. A budeme asi možná dělat jogu. A ještě bych dodělala právě nějak to pletení. Takže si pak sedne třeba do tohoto křesílka a bude plést. Ono je škoda, že nemáme žádné rádio, ale tak už nemáme žádné peníze na to, abychom více a více utráceli. Ale máme motivaci k tomu si pak něco pořídit. Takže aspoň, nebo motivaci si našetřit a pak si pořídit něco, co bude stát za to. Takže asi rádio. Pak potřebujeme nějaké výzdoby, protože to jsem pak prodala, protože jsme potřebovali termostat. Koupíme pak možná nějakou ekologičtější variantu termostatu. Já se ještě podívám právě na schránku. Informace o účtech. Autoprodej uložit. No, pak vymyslíme. Jo, a ještě tablet, digitální náčrtník. To budeme potřebovat taky. Dobrý den, přicházíme. Ten malý kluk. Zahraní trpaslíci. Oni hledají dospělého člena. Nemyslíš jako Ty myslíš jako nějakého vedoucího? Vy nemáte vedoucího nebo? Hele, tak abychom měli nějakou jako volnočasovou aktivitu, tak proč ne? Budeme se starat o školku. o děti ze základní školy. Ty se zbudil, takže běž prosím tě na záchod. Jo, ty to nebudeš vynášet, protože tě známe. Seš cítě. Vezmem si zbytky. Půjdeme se na film, ty vyneseš odpadky a to tady máme hezky pěkně, pěkně čisté. Termostat jede na plné obrátky. Jo, tady tohle nechápu, no je, jo, vlastně to jsou ty boty. Jsem si nevšimla, že to, to obtočení, je, ona musí utíkat, že? Jo, utíkej, prosím tě, dovnitř. Že ta animace proběhla kolem nohou, takže jsem si neuvědomila to. Ty dneska nejseš rebel, což jsem. Jo, to jsem vděčná, že konečně si pochopil tady tohle pravidlo. Půjdeš, jo, on ti tady obsadil místo, takže budeš plést ponožky. A konečně ji bude moct prodat na plopsy, protože potřebujeme peníze jako sůl. Co to bylo za zvláštní? Jo. Aha, tak to záleží na Simíkovi. Jsem právě vždycky se setkala s tím koláčem, že nechutnal nikomu z mých Simíků. A teď je to poprvé. Holkám to chutnalo a on, jemu to nechutnalo. Jo, takže já většinou jsem se prostě setkala se zkušeností, kdy ten koláč mým Simíkům nechutnal. Takže Jamie, Skitchy jsou první v historii mých Simíků, kterým chutnal. Já jim pak udělám takové ještě slavnostnější pyžama, aby mohli chodit po domě. Ono přece jenom s příchodem karantény většina lidí jsou doma v pyžamech. A myslím si, že tohle by bylo takové roztomilé. Takže zkusím předělat jejich oblečení. Akorát mě napadá, že až udělá více párů ponožek, bychom se mohli všichni nasadili. A bylo by to takové roztomilé. Dělaj pozici pozdrav. Naučíme se to zpočátku a hlavně potřebujeme nějaké
pozice, které jsou lehké. A pozdrav je takovej úvodní, takže by to mohlo stačit. Oh, co to bylo? To bylo způsobeno tou vánicí, anebo to byl nějaký... Aha, jo, to nebyl bug. To je Kaori, ona nás přišla naštívit. Jo, ona přišla, dobrý. Já jsem myslela, že to byla vánice, já jsem se úplně lekla. Co nám to tady dozevřelo? Ježíš, takhle nás už nikdy, nikdy nestraš. Já jsem se fakt lekla. Oh, čo se slekla ty zase? My jsme se lekli tebe, a ty jsi slekla nás? Takže je to vzájemný strach. Tak se asi socializujte, ono začne... No, víš co, ty jsi Čelkan taky v pohodě. Takže uděláme velkolepé jídlo, takže my ani nemáme na hostinu. To si fakt děláte legraci. My jsme úplně švorc. My jsme úplně švorc. Ty jo, aspoň máme ponožky, ty prodáme. Já chci mít aspoň... Hele, já si dneska dáme si takový cíl. Kiči, budeš plést do té doby, dokud nebude mít napečení. A pak budeme si dál šetřit na digitální náčrtník pro Jamie. Takže ples oblečení, čepice. Jo, to ještě stojí něco, takže my budeme v mínusu za chvílu. O můj bože. O můj bože, pokud to nedokončíš, tak jsme fakt úplně v háji. Oh, tak to jsem nečekala. Jo, to jsme se trochu, nebo já jsem se více rozšoupla. A máme nějaké peníze. Uf, uvaříme konečně velkolepé jídlo a uděláme večeři z krocena. Já se budu modlit, že nikdo z nich není vegetarián, jinak bych je musel už přizabít. Samozřejmě s vegetariánstvím ani veganstvím není nic špatného, jenom v téhle chvíli je to takové hodně špatné. Protože bych už utratila za nějaké jídlo, které by pak následně nemohly jíst, takže proto. Ty máš už hlad. A ty jsi z něčeho hrozně naštvaná a prosím tě, uklidni se u té jógy. Ona je úplně natěšená, takže budeme cvičit jógu. Ty pleť. Tebe to baví, dopletená zápletka. Pletací projekt dokončen. Tato chvíle nastala, ale no tak. Nastala jen díky spojení trpělivosti, vášně a vytrvalosti. Holky, do toho si povídejte, dáte dárek. Máme na to vůbec? No, tak sluchátka stejně nikdo nepotřebuje, takže takový zbytečný, ale myslíme to hezky. Takže dám aspoň nějaký dárek. Já jim asi upravím to oblečení, ty zatím to tady dopeč. On má už na dvojce, takže budeš náš dvorní kuchař. A ty máš na trojce, takže můžeme dokonce plést. Ty dokáže plést i zařízení domácnosti. Všichni si teď mohou vychutnávat obaly poštovních schránek a držáky květináčů. Hurá. Ještě mít na květináče. Tak ona už je soustředěná. Holky se baví, ty pečeš, takže každý má rozdělené role. O, tak teď se jako chováš jako profesionál. Jako v minulé části stěží udělal toast s vajíčkem a nyní děláš pečenou pečení. Tak veselé Vánoce, sice jsou to takové chučí Vánoce, ale doufám, že to oceníš. Tak doufám, že z toho něco bude mít, ono přece jenom sluchátka pro teenagera je taky něco super. Nabídneme na plopsy. Paní čepici už máme, takže to už není problém, to už... Nebude mít strach z toho, že bychom to neměli a tohle dopadlo hrozně špatně, ale my nebudeme utrácet dál, protože máme hrozně málo peněz. Svoláme, jo, no už to tady i nabídnuto. Tohle taky nabídneme na plopsy, tak uvidíme, jestli z toho něco utržíme. A asi svoláme nějakou večeři, oni se tady sednou kolem toho. Když už je tady, tak přece jenom, proč ne? No, tak zmizela, tak nic. Myslela jsem, že dám to svědění, no tak... Ke všemu ještě nemocný. U sebe tady už Klementa Mráze. Aha. Takže zase tady vadí to světlo. No. Oh, tak to umístíme zde. A teď by to mělo už fungovat. Já jsem právě myslela tím, že tam nebude tady, tak ho předělám sem, ale nepomohlo to. No už asi to nezachráním, ale tak dobrou chuť. To jsou Vánoce. Úctivé představení. Když už je tady. On se taky s ním představí. Ježiš, já jsem myslela, že umírá, ale on se směje. Zpívat o svátku Vánoce, smát se z plných plec, rozrostíme den. Se dozvěděje, je vánoční dědeček v daleký sever. Nečekané. Probírat oblíbené autory. Probírat zájmy.
bylo velice, velice vtipné. Jo, ty nemůžeš uklízet. O ne, to ne, to ještě fakt chybělo. Nechcete to uklidit, pane Mrázi? Požádáme o dárek. Když ještě tady, prosím, ať každý má aspoň něco. Můžu taky požádat? To asi nebude fungovat na dálku. To je teda něco. Vánoční dědeček Simince Jamie přinesl úplně nový dárek. Je tak velký, že bylo třeba umístit to do rodinného inventáře. Spopelňovač. Jo. To je nějaký symbolismus? Jako vy nám chcete něco říct si tím? Jo, ty tam ještě k tomu vykrádal ledničku. Zase mlíko. Nebo co to je? To je voda? Asi voda. Ať každý ho požádá aspoň. A nechcete k tomu ještě sušenky? Ne, nemáme sušenky. Jo, ona to má úplně splněné, takže ona je úplně spokojená. A co David? David taky si zaslouží. Aha. Takže asi se nezaslouží. Děkujem za návštěvu. Ty to budeme muset asi opravit. Kdo nám s tím nepomůže. A půjdeš tady použít ten záchod. Ty to tady pomůže vytřít aspoň. Máme nějakou spolupráci. Oni všichni potřebují na záchod, ale my to nějak jaksi tady nezvládáme. On nám tady, jo, přemítat na plnosti sklenice. Jako můžeš. Jako můžeš to podniknout. Jíst jídlo na veselou světla, sněhu nebo mládí. Hodinu plavat v řece Wakaba. Tak tady Jamie jsem změnila spací úbor. Ona má tady na výběr. Ona tady měla trochu, ve kterém jí bylo zima. A tady má druhý. Davidovi jsem nic neměnila, ten je celkem v pohodě. A co se týče Kitchi, tak ještě do toho, abych jí pravila právě spací úbor, tak jsem jí ještě udělala druhou variantu, kde má tu její pletenou čepičku. Takže ještě si ukážeme ten její spací úbor a může se vrátit do hry. Tam konečně přestalo sněžet. A Vánoce jsou za námi. Ty tady ještě dosáhl druhé úrovně hraní a já jsem tady pyšná na Jamie, jak se snaží. Už si začínají rýsovat svaly, pokud se mi... No, to se mi asi nezdá. Už to začíná se nějak rýsovat. Sice je to první den, kdy to zkouší, ale snaží se. Kitchi tady zmrzá a plete. Tak a já bych to zase ukončila. Doufám, že se vám tato část líbila. Budu ráda, když dáte like a odběr a uvidíme se u další části. Ahoj!